věnuju různým věcem. Teď ať třeba děláme Erasmus, zahraniční pobyty pro studenty středoškolský, to bude zajímavým tématem. No a pak, pane předsedo vlády, jsem trpělivě čekal. Bylo to čekání po tom Fidelovském projektu. Ty policajty, to bylo velký umění, protože tam jako turista prostě nemáte vůbec žádnou šanci a pro ně to byla velká škola. A ještě k tomu jsem se ztratil na 5 hodin.